tohle je elita České armády. 601 se svým způsobem vrací na místo činu, kdy si dávno se tady účastnila honu na Bin Ládina v pohoří Tora Bora. Dneska v té plné síle přijela do Džalalabádu a bude tu rok působit, aby trénovala afgánské speciální policejní síly, jakousi obdobu naší urny, a myslím si, že jsou na to skvěle připraveni. 601 naše máma, Bůh je všude taky s náma. 601 skupina, to je naše rodina. 601, kdo je víc, z nás jeden vydá za tisíc. Stát, jak bez název, zní naše odpověď. A tak my tady působíme vlastně v celém spektru speciálních operací. To znamená, plníme úkoly jak speciálního průzkumu, snažíme se získávat informace pro nejvyšší stupeň velení ISAFu. Stejně tak provádíme, pokud je to nutné, úderné akce k narušení sítí nepřítele a zároveň při tom všem plníme úkoly vojenské asistence a podporujeme rozvoj místních bezpečnostních složek. Přesně řečeno, máme partnerskou jednotku, které se věnujeme a snažíme se zvyšovat kapacity afgánských bezpečnostních složek k vedení speciálních operací. Kemp Hombre, nazvali jsme tak kemp na počest generála Páleníka, ředitele vojenského zpravodajství, protože to náš bývalý velitel útvaru. Je to člověk, který se maximálním způsobem zasloužil rozvoj speciálních sil a za to, že tady plníme úkoly tak, jak je plníme. A je to člověk, který odvelel první dvě bojové mise naší jednotky tady v téhle zemi. Tak já jsem především byl za prvé velice překvapen a mile překvapen. Za druhé, co bych to skrýval, mě to strašně dojalo, protože já jsem s těmi lidmi, většinou z těch lidí vyrůstal. Ty lidi byli mojimi podřízenými v první i v druhé bojové operaci armády České republiky v historii a udělalo mi to obrovskou radost. 601 důvodů, proč necouhnout zpátky? My jsme meče armády, nabroušenej hrot. Jsme potomkové husitů ze 601 matky. Vídny